prostorách skalního hrádku Hinšta. My se nejdřív podíváme na vrchní plato. Něco si o tom hrádku řekneme. Je to skalní hrádek v Českém ráji. My vystupujeme teďka na jeho nejvyšší bod. Tadyhle vidíme, že původně tady bylo schodiště, které je teda ošlapané provozem turistů, jako na všech tady skalních pískovcových hradech. A měl by patřit, nebo měl by to být největší rozlohou skalní hrad u nás. Ono ovšem od toho pojmu skalní hrad si člověk moc libuje a někteří odborníci, jako například náš kamarád František Gabriel, od tohoto zařazení už upouští a spíš to nazývá jako takový sídelní celek na pískovci. Mohl být samozřejmě opevněný, ale asi to nebyl jako hrad jako v tom pojmu slova smyslu, ale spíš taková drobnější vesnice, která tady vlastně na tom skalním výběžku stála. Ona samozřejmě, ta vesnice, měla i své hospodářské zázemí a jak se potom podíváme, ta skutečně opevněná byla, protože na té přístupové šíji sem na ten konec se nachází také uměle vyrobený příkop. Tady to, na co se teďka díváme dolů, tak je taková rozsedlina. My tam sestoupíme a podíváme se, o co se tam vlastně jedná. Tam už vidíme dole takovou jeskyni. Já to teďka obejdu, abych do té jeskyně vcházel tak, jak se do ní vcházet má, tedy nikoli tou prasklinou v té skále. Já potom k tomu příkopu půjdu, abyste si mohli udělat obrázek toho, jak vlastně tenhle ten komplex byl velký. A tady to, na co se díváme teďka, tak to je vlastně, dá se říct, druhý příkop, který odděloval to vlastní jádro od toho okolí. Tam už jsme nenašli za našeho hledání žádný práce, které by vlastně narušily tu skálu a vytvářely tam nějaké kapsy, draže nebo něco podobného. Ale tady je ten základ, na který se díváme. Tady dole dokonce je i jakási tesaná jímka na vodu, studna nebo něco podobného v tom smyslu. No a my se teďka půjdeme podívat do té jediné dochované světničky, která tady vlastně je. Když mi to přestane takhle strašně klouzat, tak se tam i dostanu. No samozřejmě to klouže po mokrém listí, po sešlapané hlíně. Takže tadyhle vcházíme právě do té prostory, kterou jsme předtím viděli ze zhora. Je tady taková vstupní vlastně šíje. Je tady vidět, že byla opatřena nějakým futrem a byla tedy uzavírána. A když projdeme, tak tady jsem v té prasklině, která tady vlastně přírodně už byla. To je vidět, že vlastně tady ty stěny jsou srovnané nějakým způsobem a bylo to určitě tady nahoře zastřešené. A tady vcházíme do té zadní místnosti, kde tedy vidíme, že uprostředka, to je tady, je sklenutá na jeden pilíř, který tady zůstal právě, aby udržel tu masu té skály samozřejmě nad sebou. Takhle vznikaly i takové ty pusté kostely a podobně, se nechával vlastně ten pilíř, na kterém byla ta váha toho skalního masívu. A o tom místě se traduje, že tady kromě toho, když to bylo jako hrad, tak později tady byl také zde byla jakási modlitebna nebo obětní místo. Tadyhle vlastně máme tu druhou světnici, vidíme, že je tady rozšířená a pak se zužuje. Tady je, co tady byly ty veře. No a my se teďka půjdeme podívat na to, jak vlastně ten hrad je dlouhý. Takže já to takhle proběhnu a po celou dobu, co půjdu, tak po celou tu dobu vlastně jdu v hradu. Takže jenom aby bylo vidět, jak to bylo velký.
Takže tady je první taková překážka terénní. Pak se jde tady po hraně, tady vedle nás vzniká jakási šije, ta mohla být samozřejmě nějak hospodářsky upravena. Mohlo tady být i nějaké hospodářské stavení, ale my stále jdeme a tadyhle teďka se to svažuje vlastně do takového, řekl bych, příkopu přírodního. A když tady vystoupáme nahoru a půjdeme ještě kousek, tak se tady dostaneme k příkopu, který byl uměle udělán. A jak je vidět, tak skutečně jdu už několik desítek metrů, ne-li 100 metrů od toho hlavního jádra. A tady vlastně jsem na té šíji přístupové a tadyhle v těchto místech vidíme ten uměle vytesaný nebo vykopaný příkop. Takže až podsaď sahal areál hradu, potažmo nějakého opevněného sídla, sídliště, případně vesnice, která tedy se nacházela tamhle naproti.